27. Dvojka aktivuje šikovné ruce a poctivou práci. Sedmička odblokuje karmu a dává svobodu. Sedmička je zcela tolerantní k chaosu a postojím kohokoliv. Dává svobodu v myšlení a konání. To je pravá 7, 27, 9. Přijímám energii devítky. Jasné zaměření. Co budu dělat prvně? Které úkoly si vyberu? Přijímám energii čísla devět a zaměřuji se na to, co má šanci k uskutečnění. Dvojka a pondělí násobí moje šikovné ruce a poctivou a systematickou práci. Osmý tón vnáší úspěch na všech úrovních, takže zvládnu práci, i domácnost, pohyb, venčení a různé jiné úkoly. Přijímám energii čísla 8 na úspěch na všech úrovních. Dnešní den je 8. tón. Můžu dělat cokoliv a jakoliv. Bude to spíše poctivě, možná pomalej, ale já v rámci svého přání konat rychle a efektivně. Vyvažuji dvojku osmým tónem. Mám tedy šikovné ruce a úspěch na všech úrovních.